Čus, já jsem Roman a vítám při dalším videu. Tohle video bude další díl Shakes and Fidget. A speciální host je tady se mnou Elze, že ta nemluví, to teď tady zývá. A jdeme na svět 2 jako první. Já jsem tady přišel ze školy, takže tady pro vás nachystám nové video. Takže můžete se na video těšit, omlouvá se, že to je tak černý. Ještě něco podělalo do strany Windows 98. Ne? Tak dáme třeba tohodle, zkusíme ho. Já nevím, jestli ho dám. Takže vypadá to, že... Ne! Hrálo na 31. Ale můžeme ho zkusit, no. Kritik. Já jsem dal na 31. To asi dáme, ne? I když tam level 2. Jsme dali 31, jo. Jsem jednou dal, když jsem byl level 6 na tady tom světě, tak jsem dal level 48. A zbylo mu jenom 3 životy, prostě. Ne, 308 životů mu zbylo. Já jsem mluvila, že to je takový jako černý. Začala sekunde. Nevadí. Dáme si... Já jsem dneska hrál ráno, takže tady můžete prostě mít video. Dáme další. Dáme... Svět 6 v game.cz. Tady jsme dávali hospod, jo. Tak tu mám na té naběžce dlouho, takže... Noční děs je hajzlá. Level 17 na 8, už nevím. Ale zkusíme tohodle. Nebo teda tuhle. Ne. Ani luk, ty vole. Trapnej, ty jo. A to mám moc ne, ale to. Kdybych chtěl sem ke mně do cechu na S6, tak mi napište do pošty a já vás tam přizvu a dám vás jako důstojníka. Vylepšíme si sílu, potřebujeme už 200 síly. Obratnost, inteligence, tak, můžeme se vrhnout na podzemko, jestli ho dáme, ho nedáme. No blok. Ale jako... Já mám víc výdrže. A štěstí. Ale ty inteligence. Ale... Blok. Ne!
Já nevím, proč má tyhle... Místo 1. To je hajzl. Mě to oplatil. Oh. Hnutí. Oh, kritik. Ale nevadí, jako nechali jsme to. 5 minut, dobrý. 445. Dáme si další svět a to je svět 3. Mám tady cech. Jo, mám tady cech. A kdo by chtěl, tak může jít ke mně do cechu. Kdo mě má jako nejlepšího youtubera, tak ho tam přizvu. O, tady to... On má víc inteligence, ale to nevadí. Co si děláš, prdel? Vylepšíme... Jo. Ale já to sbírat nebudu. Nechci. Ne. Tak čau. Já to udělám pak. Tak čau. Takže jsme zpět a jdeme si, počkej, chtěli jsme si vylepšit výdrž. A ještě si vylepšíme sílu, když můžeme na 50. Tak a to stačí. A zkusíme se vrhnout na podzemko, i když ho nedám. Co se bál, tyhle... To, že nenatáčím. Ale musíme tady to rychle natočit, takže tady to bude takový jako ne delší let's play, ale uděláme jenom jednou, jako že a zase to ukončím jako vždycky. No kostlivec, tyhle, toho teď mám, že já ho nemůžu dát. A to mám lepší stav. No to dám. Co děláš, prdel? To je pičůz. Hodně jsem měl tady volby, ne? Se kouknu na to nastavení. Aha, to je stejně jako volby, ale protože jsem tady měl to. Prostě volby, no. Vylepšíme si inteligenci a obratnost. Zkusíme toho koštěnýho válečníka. A to má lepší stat, to bych mohl dát. To je pičůz. Ale oplatili jsme to. Tohle to budu nejšťastnější. Hej, jako... To je hajzlat! Zasraný. Tak a dáme. To...
nemám žádný cech, nebo asi... Nebo... Jo, mám. Jo, vlastně. Já se zkusím třeba level 15. No, i když jsem já i level 15. Oh, to dáme nic. Je takový kritik. Pěkný. Jestli je nedám teď, jestli ho teď nedám, tyhle, tak budu ne jako šťastný. Jo. Ale když mu dám teď kritik. What the? Kolik minut natáčím? 11 minut. Takže. Ne, počkej. Shake. No, to je jedno. Nebo počkat. Když to uvidí to takhle. To je jedno. Takže, tohle by bylo pro dnešní videjko všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Ohodnoťte lajkem a... ohodnoťte prostě lajkem, no a čusák.